Strana 15, slovní úloha 5b. Přečteme si slovní úlohu 5b. Naše třída nazbírala 480 kg starého papíru. Sousední třída nazbírala 6 méně. Kolik kilogramů starého papíru nazbírali obě třídy dohromady? Tak krátký zápis naše třída, no tak to udělám jenom jako n, jako naše, t, jako třída, 480 kilogramů, s jako sousední třída nazbírala 6 krát, ale co méně. No a samozřejmě než naše třída. Kolik kilogramů starého papíru nazbírali obě třídy dohromady? Takže obě třídy, to nevíme, myslíme tu naši třídu a tu sousední třídu. Tak, potrhneme pravítkem. A jdeme počítat. Tak, abych mohl vypočítat obě třídy, musím vypočítat nejdříve tu sousední. Takže teďka tady o tom vím, že je to jenom 6 méně. Takže co to znamená 6 méně? 480 krát méně dělím, a tady v tom případě 6. Tak... 48 děleno 6 rovná se 8, 0 k tomu 80, takže sousední třída nazbírala 80 kg. No a když to dám dohromady s tou naší třídou, 480 plus 80, to se rovná 560. No a já bych mohl skončit, ale teď mě ještě napadá, že by se to dalo napsat jedním příkladem. Jedním příkladem se závorkou. Naše třída plus ta sousední třída a to, ten výpočet o té sousední třídě dám do závorky, že je to 6x méně 480 děleno 6. No a potom tady v závorce získám těch 80 a sečtu 560. Takže dvěma příklady, anebo jedním příkladem se závorkou. Budeme se podívat na to, ano. A tady je to dokonce bez závorky, ale zase se mi víc líbí tady ta závorka, protože tady je jasně oddělena jedna třída a druhá třída. Takže obě dvě třídy nazbírali 560 kg starého papíru.